Moravský kras je oblast blízkosti Brna, města, kde jsem se narodil. Tady jsem začal lézt na zdejších vápencových, extrémně kluzkých skalách, extrémně oklouzených. Hodně jsem se tady naučil a spoustu dní jsem tady strávil. Často jsme třeba s Martinem Stráníkem a s mamkou tady jezdili i po škole. A do určité míry je to určitě můj druhý domov. Dneska je speciální den, protože i když jsem samozřejmě v tréninku na závody, Moravský kras má tu výhodu, že je tak blízko Brna, že můžu vlastně na dopolko si zajet na reálnou skálu. Je to i dobrý trénink na právě lezení na obtížnost a odpoledne se můžu zpátky vrátit na umělou stěnu. A mám tu dneska takový projekt, který se jmenuje Ghost Rider. Boudr už je vylezený Martinem Stráníkem, před pár měsíci, no a vzhledem tomu, že je to jeden z mála boudrů, který mě tady chybí, tak samozřejmě je třeba vylézt, je třeba zopakovat. Pro mě je Moravský kras unikátní v tom, že to je nejenom lezení s lanem, ale je to i bouldering. A ten bouldering probíhá vesměs právě tady uvnitř jeskyní. Je velmi těžký vychytat dobrý podmínky, často se tady sráží a kondenzuje voda, takže když si to člověk špatně naplánuje, tak občas člověk přijde a je to úplně mokrý. Je to taková oblast, která spousta lidí nemá ráda. Stupy a chyty jsou hodně oklouzaný, občas připomínají jako mramor. Jsem rád, že se na mě dneska přijdou podívat babička s dědou, jsou to moji nejbližší fanoušci. A není ti zima? Já se dívu. Brali ho sebou vždycky a jemu se to velice líbilo. Tím právě získal asi tu lásku k těm horám. No. A já myslím o těch, od malička, od kolébky. No, takže u vás na špagát, no, rozoupali ho, on se tam houpal a no, až trochu chytl rozum, no tak šel se uvázat na lano a zkusil to. No, jak si se mu to dařilo? Je to jeho životní styl, no, tak to. Došel dom, jo, a už rozepřel se u dveří a už lezl na vrch. Tak jo, tak jdem se podívat na toho Ghost Ridera. Já už jsem tady byl před týdnem, zkoušel jsem kroky. Drž! Do píče! Pojeď, Náďo! Myslím, že vím přesně metodu, kam dávat ruce, kam dávat nohy a dneska je třeba to vyleskuse, spojit to. Tady těchto vytrvalostních 15 kroků do jednoho souvislého přelezu. Thank you.
Docela vytrvalostní na boudr. Úplně super, až vlastně tady na tenhle krok. Pak mě vypadly nohy a to jsem si říkal, no tak to nemám šanci. Ale pořád nějaký rezervy síly byly, no. A ten poslední krok byl na max. Bylo teda zajímavý, že normálně skočím ten skok, vypadnou mě nohy. A už je to úplně lehký, jenomže jak jsem už byl hotový, tak jsem se tam sotva držel. A tak tam vlastně jakoby jsou strašně špatné nohy a normálně se jenom jako zhybne. A je to dobrý, jo. Já už jsem to nemohl zhybnout, takže jsem to nějak jako takhle přivíral a jako v pohodě, ale... Dila, nevím, co by neměl. Maso moc nemyslel. Ne, to ne, to ani Mirek ne, ani Mirek ne. Ten no malička, ale jinak, to... jako, jo, bramborové knedlíky a chlupaté knedlíky, zelí, že? Jo. Vždycky to asi jo. V té zelenině ti hvíz, že? No, polévky měl taky rád. Pak, aby já řekl pravdu, byl bych velice rád, kdybych zkrátka mohl po té olympiádě, jo, až to skáka bude končit, mohl držet sedmičku, jo, a zaspívat si hymnu. Našu hymnu. Byl by moc šťastný. Tak ahoj. Já jsem strašně ráda, že jsem tady byla. Jo, to mám ráda. No, tak jo. Adi. A my děkujeme za pěkný den. Jo, no, já taky. No. To právě jakoby, když jakoby jsou chytačové, tak je to taková nevděčná role, protože ty jako musíš chytat. Hlavně hlídat, aby někdo jako nespadl na záda a na hlavu třeba na zem. Ale zároveň jenom jako když se trošičku dotkneš, tak už se to nepočítá. A tím jakoby tomu lesci zkazíš ten pokus. Že jakoby nemůžeš říct, no já jsem se dotkl, ale vůbec jsem ti nepomohl. Prostě i když ti třeba tady dole smekne noha a trošku jakoby se dotkneš země, tak se to končí. No.